tak nebudu říkat, že jsme si prohráli první poloč, zápas první půli, protože ještě fakt bylo 45 minut, ale způsobem jsme si trošku vyrazili trumfy z vlastních rukou, protože jsme udělali moc chyb v defenzivní činnosti, nechali jsme soupeři strašně moc prostoru, hlavně při těch jejich kontrech, protože na to jsme se připravili, že Jihlava má výborný přechod do ofenzivní činnosti, ať už je to třeba po naší standardce nebo po ztrátě, což dneska prostě Jihlava ukázala. Ale i přesto si myslím, jsme tam měli dost možností tu první půli, kdy jsme mohli skorovat, takže první aspekt byl moc individuálních chyb v defenzivní činnosti a samozřejmě dneska jsme nebyli efektivní. Druhá půle si myslím, že jsme hráli na jednu bránu, zase jsme prostě umřeli na šance, bylo jich tam dost, ušel, když šel 50. minutě sám na bránu, takže samozřejmě by to kdyby, ale kdyby 3-2, tak samozřejmě ten zápas byl asi úplně jiný a nemusel tajit, ale myslím si, že se obou strany hrál ofenzivní fotbal, což si myslím, že pro diváky je vynikající, bohužel dneska my jsme samozřejmě smutnější, ale nebudu z toho dělat žádnou tragédii, prostě někdy takový zápasy se hrály, já věřím, že zase třeba tu příští sezónu nás čeká podobná série, jako byla do teďka a musíme taky uznat kvalitu soupeře, který určitě je náhodou porazil Boleslav, Liberec, neprohrál vlastně doma na jaře, co jsem si zjišťoval ještě, takže máme si myslím, že prostě zkušený hráče a jednoznačně to potvrdili, takže nám můžeme poblahopřát a my se z toho musíme poučit a musíme se naučit ještě, musíme naučit zvládat tyhle zápasy prostě mančaftama z prostředku tabulky, pokud chce Slavia pomýšlet na hru a ty příčky nejvyšší. Já jsem klubům hráčům poděkoval, jak jsem dneska, že vlastně ta mise naše tady s jeho podpíčením končí a prostě poděkoval jsem za to, že jsme tady mohli strávit prostě krásný měsíc, prostě víceméně pozitivní. Jo. I dneska, i když se prohrálo, tak já si myslím, že furt to bylo prostě to utkání otevřený a jenom to bylo o tom, kdy dáme gola, čeho si vážím, protože pak tam naskočili vlastně hráči Pio Martinůrka, Marek Červenka, Juniorky a i přesto ta hra prostě jakoby nešla dolů, ba naopak, jo. Dolů půli byli schopni v tom soužení ty kluci tu hlavu zatlačit. Takže já jsem klukům poděkoval, přál jsem jenom, aby v tom pokračovali příští sezóně, bez hledu na to, jestli tady budu, nebudu. Jo. Takže dnešním dnem vlastně to pro nás i všem končí a máme do 36. ještě smlouvu u juniorky, takže uvidíme, co bude dál. Matěj, v dresu Slávy jsi připsal ligovou premiéru, bohužel to nebyla premiéra vítězná. Ano, nebyla vítězná, bohužel. Přišli jsme na začátku zápasu, za kratší konec jsme ťahali a nezachytili jsme vůbec úvod. Super mal 4 šance, dal 3 góly a potom jsme už ťahali celý zápas špatně. Čím podle tebe Slávy Jihlava překvapila? Překvapila hlavně efektivitou šance a hlavně nás nezodpovědností v obraně. Kdy jsi dozvěděl, že půjdeš do slavistické branky? Dozvěděl jsem se to vlastně týždeň před, tak Vaňos přišel za mnou a trenér, že budem chytat, že se mám na to připravit. Byl jsi nervózní před utkáním, nebo to byla taková ta klasická nervozita? Klasická nervozita, nic výjimočné. Samozřejmě je to speciální prvý ligový štart, ale nic výjimočné.